Takže ahoj, já vás zdravím u nového videa. Tentokrát to bude zase vlog. Bude to vlog z našeho dne. A teda nevím, co máme ještě dnes pořádně v plánu. Robi šel do práce. Na úvod bych chtěla říct, že už máme i autíčko, takže se nemusím tahat nikam taxikama. Takže většinou denně chodíme i do obchodu. A dneska vám ho určitě asi ukážu a asi se s námi rovnou projedete, až přijde z práce. Jinak jsem vstala. Nevstala jsem, jakože bych se teď probudila. Je 9.46, já jsem zhruba od 6 hodin. Ale polehávala jsem, protože já už jsem úplně hotová. Už to nedávám, už to chci mít prostě za sebou, máme, dneska je to přesně 13 dní do termínu. Předevčírem jsem byla na prohlídce, kde nám bylo řečeno, že už jako jsme připraveni na porod a můžeme jít každým dnem. Teď poslední dva dny mám furt poslíčky, takže je to, jako je to mazec. Třísla bolí, pánev, záda. Jako už jsem fakt hotová, už to chci mít prostě za sebou. Takže jsem vám chtěla stihnout natočit ještě aspoň jeden vlog, protože jste mi na Instagramu psali, že doufáte, že ještě stihnu nějaký video, abyste měli na co koukat. Tak vám ho dneska točím a snad se vám video bude líbit. No, nevím, co v něm bude, nemůžu vám teď ráno říct, co v něm všechno bude, ale určitě něco z našeho dne. Jinak za sebou mám hordu nádobí. Včera jsme grilovali, myslela jsem, že to uklidím, ale prostě já jsem tak neschopná, strašně to na sobě pociťuju, že jsem úplně hotová. Takže jsem hodně pomalá. A co můžu, odkládám prostě vždycky na později. No. Taky chtěli teda na snídani jenom párečky. Prostě někdy mají takový den, kdy chtějí prostě čistě jenom páreček do ručičky a jsou spokojení. Já jsem si vytáhla tohle obložené vejce. Nikdy jsem ho, myslím, neměla, takže ho zkusím. Kupovala jsem si ho v pekárně, takže s rohlíkem uvidíme, jaké bude. A holkám oloupu párečky. Papat. Takže to vejce vypadá takhle obložené. Je tam nějaká zelenina, šunka, suchý salám nějaký a vejce. Takže uvidíme, vezmu si vidličku a uvidíme, jak mi to bude chutnat. Třeba snad. Back and you can count on me for that.
Tak dnes na oběd bude bramborová polívka, protože holčičky mají strašně moc rádi a teď jsme ji docela dlouho neměli. A k tomu potřebuji vlastně jenom brambory, sůl, papriku lahutkovou tam dávám já a já si ráda kupuju tyhle ty přípravy od Vitany. Tohle je zrovna maďarská gulášová, vlastně vy to tam jenom k těm bramborám, k té svoji směsi jakoby přidáte, promícháte asi 10 minutek, mícháte vlastně a to vám polívku krásně zahustí. A je to strašně dobrý. Pak tam dávám dva párky, které na kostičky normálně nařežu a tenhle paprikáč, ten je taky hodně dobrý a my ho teď ani vlastně vůbec nejíme, já jsem ho včera do něčeho dávala a dneska ho dám taky, ať teda se zbytečně neskazí, takže ho použiju do bramborové polivky. Takže tak, teď si jdu naškrábat brambory a půjdu vařit. Thank you.
go home. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name out of this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Šarlotka mi tady spínká. A já už tento vlog asi ukončím, protože jako jsem kávu už taky. A navíc zase mě nabírají posličici, takže jako dává mi to strašně moc zabrat. Takže teď poležím taky chvínku. Halička šla nahoru k mamce na chvíli. A teda nakonec to autíčko a tak vám ukážu teda jindy, protože to by ten vlog pak byl hodně dlouhý. Myslím si, že už teď bude mít určitě si myslím do 20 minut, což úplně bohatě stačí, protože pak mám problémy i s tím stříháním, je to dlouhý. Takže to tady ukončím a já doufám, že se vám video bude líbit a děkujeme určitě za každé zhlédnutí, like i odběr. Strašně si toho vážím, hodně tím podpoří to můj kanál a strašně moc děkuju. Děkovala jsem i na Instagramu za krásné zprávy, které mi na Instagramu píšete, nebo i třeba do komentáře. A budu se na vás určitě těšit u dalšího videa. Uvidíme, jestli ještě s bříškem. Už jsme velcí, máme 13 dní jenom do porodu, takže uvidíme, jestli ještě s bříškem. Nebo už se vám ozveme z porodnice. Takže se mějte krásně a ahoj.